Tak popravdě musím říct, že po tom konci jsem byl zlomený dost dlouho a ještě to ve mně furt je, takže není to úplně teďka happy, ale těšil jsem se na kluky, těšil jsem se, že si zahrajeme fotbal konečně, ale že bych úplně oplýval nějakou radostí, to se říct nedá. No. No, teďka ráno to bylo o nějakých přihrávkách, nějaký posilovně a teďka odpoledne nějaký malý hry a tak. No. No, tak ta příprava je taková, budou se zkoušet hráči, oni taky budou si zkoušet nějaký, takže ty zápasy jsou prostě takový a my potřebujeme odehrát co nejvíc. Budeme určitě tady mít hodně nových kluků, takže to bude důležité, aby jsme se v těch zápasech sehráli. To nevím, to já jsem nikdy neříkal, jestli je to výhoda nebo ne. My jsme se tam viděli vlastně jakoby jeden rok, když to vezmu tak, a i vlastně pana Muchu znám taky z Karviné, takže jakoby je znám, ale říkám, už jsem starší, tak už těch trenérů znám víc, no. I když musím říct, že někdy těch trenérů, jak se mění, tak je jich hodně a radši bych znal méně, no.